dneska všichni borci z celé republiky ukážou nám svoje triky, takže pojďte všichni, dívejte se na snowboardiáky, dívejte se na lyžaře. Klasický lyžař a tady se pouští do tohohle z toho, tak ho podpořte, protože tohle z toho je odvaha, žádný hrady pomalu, zježdění po betoně. River nakonec, to byl Pavel, hlavní organizátor.